now millionaire. To je všechno, ty, co umíš. Která armáda. Tamhle. Hej, něco pro tebe mám. Se předveď, posero. To je všechno, samý co umíš. Samý keci a skutek utek. Tak chcípneš už. Tamhle! Hej, posral něco pro tebe strachy. Mám! Do toho, svině! To mi má jako nahnat růzu? Tak pojď, hajzle! Ukaž se!